Radost z fotovoltaiky. Překvapení. Fotovoltaika je určitě velmi užitečná věc. Sám bych ji chtěl. Stále hledám cestu, jak dosáhnout ekonomické smysluplnosti investice, a to je asi chyba. Fotovoltaika je o dosažení co nejnižších nákladů na energie, co nejvyšší energetické soběstačnosti a energetické bezpečnosti. Fotovoltaika není o rychlé návratnosti investic. Podívejme se na případ běžné fotovoltaiky. Známý v Praze má zateplený dům, přízemní, tedy bungalov, nová okna, radiátory. Do radiátorů topí elektrokotel. Celou domácnost má na elektřinu. Roční spotřeba je 17 000 kWh, platba 3950 Kč za měsíc, celoročně tedy 47 400 Kč. Proto vyslyšel volání jednoho velkého dodavatele fotovoltaiky a nechal si od něj namontovat fotovoltaiku. Nainstaloval fotovoltaickou elektrárnu 5,04 kW, 14 panelů AEG 360 W, optimizéry Solar Edge P370 a baterie Pilontech US300 7,2 kWh. Takže kvalita, žádný aušus. S překvapením zjistil, že fotovoltaika žádné zimní topení neřeší. Citujme ho. Tato elektrárna však vůbec neřeší v zimním období problém úspory energie, zatopení a ohře vody. Už v listopadu 2019 mi volal, že fotovoltaika už 2 měsíce nic nedělá, občas 300 W výkon, pokud celý den svítilo slunce, dosáhnul i 1600 W. Naopak koncem listopadu se baterie začaly nabíjet ze sítě na 80%. Zdroj se tak přeměnil na spotřebič. A nikdo nedokázal říci proč. Aby neklesala životnost akumulátorů ztrátou kapacity? A jako taková pikoška. Hned po namontování fotovoltaické elektrárny, která měla snížit náklady na elektřinu, mu ČEZ zvýšil měsíční zálohy na elektřinu na 5250 Kč. Roční náklady tedy stouply ze 47 400 na 63 000 Kč. To je to překvapení. Investice byla 260 000 Kč plus dotace, na kterou zatím čeká. Až poté kontaktoval energetického auditora. Myslím, že instalace tepelného čerpadla, v daném případě vzduch-voda, může dát celé investici smysl. Další investicí 260 000 Kč by mohl srazit celoroční náklady podle našich zkušeností z podobných instalací do 25 000 Kč, možná optimisticky do 15 000 Kč. Na tepelné čerpadlo by měla jít vyřídit dotace 65 000 Kč, tedy by se mělo dosáhnout návratnosti investice do tepelného čerpadla 4,19 roku. A tepelné čerpadlo plus fotovoltaika by měly zajistit 80% energetickou soběstačnost. Tepelné čerpadlo vzduch-voda bude invertér 3 až 9 kW, které může perfektně spolupracovat s fotovoltaikou. Záruka je 7 let na celé tepelné čerpadlo, nejen kompresor, online diagnostika je zdarma. Tepelné čerpadlo zajistí vytápění, teplou vodu i topení do bazénu celoročně s vysokou účinností. Tepelné čerpadlo má dlouhou životnost a snadno dostupný servis. Jde o český výrobek, takže české díly jsou mnohem levnější. Známí s manželkou jsou čerství důchodci. U bungalovu mají i venkovní bazén a chtěli by si pořídit i elektroauto. Chtějí být trochu zajištění na důchod, ne se stát sponzory výrobců a dodavatelů elektřiny. Radost z fotovoltaiky vám tedy zajistí tepelné čerpadlo. Dokáže totiž každou vyrobenou kWh vynásobit 4x, v létě i 6x. A díky tepelnému čerpadlu bude mít celý dům ekotarif. Velmi levnou elektřinu v kteroukoliv denní, noční či roční dobu. Tedy i temné, bezvětrné únorové noci, ze kterých mají strach všichni blackoutisti. Tepelná čerpadla již 22 let servisují a dodávají pracovníci firmy www.masterenergy.cz. Ještě se možná zeptáte, proč si tepelné čerpadlo nekoupili rovnou. Měli totiž několik let za plotem sousedovo značkové tepelné čerpadlo vzduch-voda, které bylo velmi hlučné, ale úspory nepřinášelo. Nejhorší prý nebyl hluk, když jelo, ale to ticho, když tepelné čerpadlo vypnulo. To ticho bodalo do uší. Dnes již soused topí plynovým kotlem, tepelné čerpadlo vyhodil. Proto se jim líbila reklama na fotovoltaiku o tom, jak si dají elektřinu na zimu do balíčku, a pořídili si fotovoltaiku. Sám jsem tu reklamu neviděl. Inu, fotovoltaika ve spolupráci s kvalitním a účinným tepelným čerpadlem bude super. Není ale tepelné čerpadlo jako tepelné čerpadlo.
Mohu říci, že jako chlaďař a energetický auditor se mnohem víc naučím v praxi na podobných zkušenostech než na přednáškách. To říkal již Marcus Tullius Cicero. Praxe je nejlepší učitelka. Učte se na chybách cizích, je to levnější než na chybách vlastních.